moje rok stará kurva drahá lampa od Osramu, anebo šitka z eBay za 14 €. O tom bude dnešní dílo v Tour garáži. Sledujte až do konce. Jasně, tohle to bude hodně nerovný souboj. Tady ta lampa od Osramu, kterou jsem vám představoval loni, samozřejmě stojí skoro 200 €, zatímco tohleto nestálo ani 20, včetně poštovního. Každopádně potřebuji ještě jedno světlo, aby svítilo někam dozadu. A všichni mi říkali, hele, dozadu je to jedno. Přece jenom, víš co, není to tak exponovaný, nejde na to tolik vody, nemlátí do toho tolik větve. Kup si takovouhle obyčejnou věc z Číny. Jo, dobře. Řekl jsem si 14 € nebo 16 € nebo kolik to stálo. A když tak to vyhodím z okna. Uvidíme, za tu srandu to stojí. Takže jsem to objednal. Přišlo to poměrně rychle. Přišlo to ze skladu v Německu. A ještě jsem to ani nerozbalil. Koukneme na to spolu. No do prdele. To je všechno? OK. No, tak ten rozdíl v kvalitě je, řekněme, že jako brutální. Ale no, tak za ty prachy, co bychom chtěli, že jo? My se na to podívám v detailu. No, takže to první, co na mě vypadlo, je igelitový pytlík, ve kterém je imbus, pár šroubů. U Osramu máte v balení 2 nebo 3 mm tlustý nerezový elko. Zatímco tady na mě vypadl kus merkuru. Nastříkaný černým sprejem, který se z toho už teď loupe. No, dobrý, ale jak říkám, za ty prachy, co bychom chtěli. Co mě naopak velmi mile překvapilo, jsou ty šrouby, protože když na ně koukám, ty vypadají, že jsou nerezový. To jsou body pro Číňana. Dobrá práce. Hele, tak ne, tak v tom obalu ještě bylo něco. Není to úplně návod, ale je to manufacturer information, takže je to vyrobený od pana Wang Minga z Wu Zong Xinu, ještě že ne z Wuhanu. Tady máte na ní telefonní číslo, pokud byste mu chtěli něco zakázat. Co je zajímavý? Je to na auto, na moto a možná je to senzor a možná je to vypínač. Je to z plastu a z kovu. Uvnitř to neobsahuje žádnou elektřinu. Dobře, neobsahuje to žádnou chemikálii, zaplať pánbůh za ty dary. A pozor, vydrží to od 0 do 6 let. 6 let asi stěží, 0 let, tomu bych asi věřil. Takhle vypadá 20 palců v Německu. Takhle vypadá 20 palců v Číně. Tak, když je položím takhle hezky na sebe. Na první pohled vidím, že tady ta rampička je taková, řekněme, subtilnější. Je hrozně lehká. Ty hliníkový žebra jsou tak tenoučký, že je prstem vohnu. Nemůžu za to úplně moc vzít, protože bych jim prostě dal na prdel. Přední sklíčko se taky prohejbá, když na ně zatlačím a celkově z toho nemám vůbec pocit, že by to mělo být vodotěsný. Obávám se, že OK, nějaký lehký deštík to asi snese, ale tuhle rampu můžete opravdu hodit do vody. Můžete ji mít vepředu na nárazníku a můžete s ní brodit. A pokud netrefíte nějaký velký šuter, tak se nic nestane. A tady tuhletu podle mě potopit nemůžete. Můžu to pak možná ze srandy zkusit, ale uvidíme, jestli bude fungovat. Jestli bude nějak fungovat, tak ji asi potápět nebudu, abych ji nezničil, protože si myslím, že by to prostě nezvládla. Další věc, která mě zarazila, jsou ty reflektorky. A je tady vidět to, co výrobce sliboval. Ty prostřední mají ty parabolky vevnitř hladký, zatímco ty krajní tam mají takové nějaké šupinky. A výrobce tvrdil, že ty prostřední jsou jakože bodovky, spot, zatímco ty krajní jsou jako flut, jako rozptylky. A minimálně opticky na oko vidím, že
se nějakým způsobem lišej a uvidíme, co to bude dělat v realitě. Každopádně dílenský zpracování na první dojem strašný. A moje reakce na ten kabel, ty vole, tady je to pokapaný cínem, ta izolace je opálená. No, dobrý. Tady dostanete poměrně dlouhý kabel a navíc v ceně je velmi kvalitní vodotěsný konektor. Mám to rok a konektor je pořád ve skvělé kondici. Hlavně pořád je vodotěsný. Tady není nic. OK, no, tak asi to není potřeba. Jdem zkusit, jak to bude svítit. Ať nějaká sranda. A kde mám měřák? Takže, a o co mě teďka jde? V popisu té aukce nebo popisu toho inzerátu na eBay bylo, že tady ta lampa má 480 W. Ano, 480, slyšíte dobře. To znamená, že když ji připojíte do elektrického obvodu vašeho auta, tak váš elektrický obvod, váš alternátor, vaši baterii zatíží proudem 40 A při 12 V. A to nemá ani ve skluzu. Ty Číňani prostě lžou. Jsem si tak jistý, že nebude odebírat 40 A, už jenom proto, že vidím tady ty tenké drátky, kterýma by 40 A nikdy v životě neproteklo. A myslím si, že bude mít tak 4 A. A uvidíme. Ale jsem si tak jistý, že ji připojím na můj domácí multimetr, který nesmím zatížit víc než 10 A. Jestli ta lampa vezme více jak 10 A, tak tady ten měřák schoří. Já si myslím, že nevezme více jak 10 A, proto ho tam připojím. Tak schválně, co schoří, lampa nebo měřák? A uvidíme, kolik se tam zobrazí. Já říkám, že to budou tak 4 A, ne 40. A jsou to 3. Zajímavá věc, ta lampa píská. Já nevím, jestli to slyšíte na mikrofonu, asi ne. Každopádně ta lampa píská. Zřejmě to má integrovaný plašičkun. Dobrý. Takhle svítí bludička. A tak to vypadá, když vyjde slunce. To, co teďka vidíte, tak to je přítmí v garáži a jediné, co svítí, jsou parkovačky Jimnyka. A já teďka zapnu tu čínskou lampu a uvidíte ten obrovský shine. Wow. No, opravdu píská. Rozptyl světla má docela hezký, barvu světla má poměrně dost bílou, což já mám rád, o tom už jsem mluvil. Ale fakt hvízda, opravdu hvízda. Nejsem si jistý, jestli je v ní nějaký studený spoj, nebo jestli je tam něco v nepořádku. No, každopádně, jako svítí to poměrně dost na hovno. A abyste si představili, o čem mluvím, já ji vypínám a zapínám ten osram. Takhle svítí spot lampa od osramu. Tohle je rozptylová lampa. OK. Svítí víc do šířky. OK. Já to beru. Ale není to žádná sláva. No závěrem, já nevím, co k tomu úplně dodat. Dopadlo to asi tak, jak jsme všichni čekali. A 10násobný cenový rozdíl je zároveň i 10násobný rozdíl v kvalitě. Řekl bych možná i 10násobný rozdíl v tom, jak to svítí. A rozhodně si troufám tvrdit už teď, že 10násobný rozdíl v tom, jak dlouho to vydrží. Takže vyplatí se takováhle úplně strašně levná LED rampa? A se obávám, že asi ne. Je to opravdu, nevím, nenapadá mě, jestli na traktor prostě, nebo ale na offroad. No a ji to schválně přidělám. Dám ji dozadu, napojím ji na zpátečku a uvidíme, jak dlouho to bude fungovat. Děkuji, že jste sledovali až do konce. Pokud se vám test líbil, dejte like, odebírejte náš kanál a my se těšíme zase příště, zase z nějakého výletu. Tak ahoj.